vysmívají. On říká, že je mesiáš a že je král židovský, Ježíš o sobě prohlašuje. A oni říkají, když to o sobě říkáš, tak s tím králem uděláme. A když ho odsoudili a odváděli ho od Piláta, odsoudili ho k ukřižování trestu smrti, tak ho nejdřív si vzali řekli tyhle ty čtyři vojáci, říká se tomu, setnina římských vojáků si ho vzala k sobě a udělali z něho krále a vysmívali se mu. Když byli čtyři, tak ho rozčtvrtili na čtyři díly a ten červený šat, ten spodní šat, ten nerozštrcovali, protože on byl z jednoho kusu látky, byl takzvaný bezešvý utkán. Takže vím, to bylo škoda rozštrcovat ho, tak oni metali los a ten vepředu, co takhle dělá těma rukama, tak vrhá ty kostky. Protože se celá scéna odehrává v noci za tmy a je chladno, takže v Bibli se píše, že se ohřívali služebníci velekněze Kajfáše, že se ohřívali, seděli u ohně. Lidi si hodně libujou, že je to znázorněný, že to je 3D, že si to umí dobře představit. Když jim to říkáte, ten příběh, tak oni to přímo vidí. Když Bible jenom píše, popisuje a není to vidět na obrazech.